Zdravíčko. Vítám vás u posledního dílu snad, který se bude týkat Enderman farmy v Endu. A dnes už uvidíte závěrečný výsledný způsob řešení. Předchozí dva díly vlastně sloužily k tomu, abych si ujasnil všechny okolnosti a principy. V minulém díle už jsem si postavil svou farmu a tohle je farma postavená v kreativu, která je výsledkem toho, co jsem se naučil v těch předchozích dvou dílech. Takže je to trošku jiné řešení, než ještě jste viděli v minulém díle. Ještě o dotaženější. A celkově vypadá nějak takto. Tady dole tedy, jak vidíte, se sbírají endermeni a pojďme se podívat na samotnou farmu. Tak, během stavby těch farem jsem narazil na různé vlastně problémy, které je třeba u takové farmy řešit. Za prvé potřebujete, aby se endermeni spawnovali pouze na těchto hnědých plochách a nikde jinde, protože by vám to snižovalo. Vy chcete, aby celá ta síla, ta tvořivá síla přírody zdejší, byla soustředěna jenom na ty spawn pedy, na ty plošiny spawnovací, a tím pádem, aby se jich tam rodilo co nejvíce. Když se budou rodit všude různě kolem, tak vám to ubírá z toho množství, které by se vešlo sem. A jak vlastně zabránit tomu, aby se rodili jinde? Jednak jsme si už říkali minule, je třeba se prostavět aspoň 128 kostek daleko od toho hlavního ostrova. Tím pádem se nebudou spawnovat na ostrově. Spawnují se vždycky jenom 128 v okruhu, v kouli, o poloměru 128 kostek kolem hráče. Takže když budu stát tady, tak 128 kostek tam, nahoru, dolů, do všech směrů, 128 kostek okolo se budou rodit. A nikde dál. Tím pádem, jelikož jsem 200 kostek asi od ostrova, tak na ostrově už se nerodí, rodí se pouze tedy v té kouli. A ta příchozí cesta je postavená z half bloků, které jsou ovšem... Aha, tady jsem ji neřešil, tady se dívám. Ne, dobře, jo, jsou dobře. Nejprve něco málo o half blocích, totiž jak to vlastně s nimi funguje. Proč? Ojojoj, padám, stoupám. Proč vlastně fungují proti mobům? Takže postavím si tady nějaký blok. Takto, mám blok. A když mám poloviční blok, tak ho můžu připojit buď tady nahoře, v horní polovině toho bloku, nebo tady v dolní polovině toho bloku. A v podstatě platí nějaké takové pravidlo, že když ten algoritmus hledá vhodná místa pro to, aby zrodil moba, tak je hledá jenom na celých, jak je Y-ová souřadnice, což je výška, tak v rámci té Y-ové souřadnice hledá jenom jakoby na celých číslech. To znamená, když teď stojím na celém bloku, tak mám, jak vidíte, Y 49, výška 49. Když vlezu na ten půl blok, což teď nemůžu, protože mi to zavazí nad hlavou, tak mám teď výšku 49,5 nad nohama. Jo? Výška vlastně povrch toho half bloku je 49,5. Povrch tohohle half bloku je 50, to je stejně jak celá kostka, má stejnou výšku toho svého povrchu. To tady zavřu. Takže z toho pak plyne, že tady se mobové rodit mohou, ale tady se rodit nemohou, protože v podstatě algoritmus tuhle tu plošku nenajde. On hledá v celých číslech, to znamená 50 nebo 49, ale 49,5 tam to nejde, tam to jaksi nenajde. Tudíž, když dáte bloky, které jsou půl bloky, které jsou připojené v té spodní části bloku, to znamená, potom mají svou horní plochu, mají na té
poloviční souřadnici, jakoby, tak to jsou plochy, na kterých se mobové nemohou zrodit. Proto je tady tato cesta celá od ostrova sem, jak vidíte, připojená k dolní části bloku, tudíž to jsou plochy, které, na kterých se rodit nemůžou. To je jedna varianta, jak zamezit tomu, aby se vám někde rodili mobové. Dát tam halbloky na spodní části, připojené na spodní část. Další možnost je osvětlení. Vyšší než 7. Pro endermeny platí 7 a nižší mohou se rodit, takže můžete to osvítit. Ještě aby bylo jasno, vždycky pokud se rodí takovým tím, že buď se můžou rodit jakoby ze vzduchu, spontánně řekněme, nepřátelé, mobové, nebo se mohou rodit z spawneru, z takové té klece. Pokud se rodí z klece, tak se rodí i ve vzduchu kdekoliv v okolí, kde je volná kostka. Není tam jakoby souvislá skála, ale je tam prostor, ve kterém se, do kterého se vejdou, tak se rodí v tom prostoru. To platí pro spawner. Ale pokud se rodí tím druhým, jak takovým tím přirozeným způsobem, kdy vznikají prostě, že ho přijde noc a začnou se zjevovat prostě příšery, tak tam platí, že vždycky se musí zjevit na něčem, musí na něčem stát, nemůžou se zjevit ve vzduchu, musí stát na nějaké ploše. Takže vždycky se bavíme o tom, jaké osvětlení je v místě na té ploše. Jo, můžete mít vysokou jeskyni, která má pod stropem strašnou tmu. A přesto se tam mobové rodit nebudou, protože to, že je tma pod stropem, je nezajímavé, protože tam není na čem stát, tam je vzduch jenom. Ale záleží na podlaze, jaká je světlo, a to určuje, jestli se vám na podlaze budou rodit mobové. Takže tady tohle jsou normální kostky, tudíž na tom by se rodit mohly, ale jsou osvětlené glowstonem, takže se tu rodit nemůžou. Ale to je ta druhá varianta, jak zabránit, čili halvloky ve výšce poloviční, nebo osvětlení, nebo to, co je tady taky, ještě další do třetice výška. Jak vidíte, endermeni mají výšku 3 bloky, jo, hlava jim vede za roh. Ale tady ten prostor má výšku pouze 2 bloky, tady je to vidět, 1, 2 bloky. Takže tady se nevejdou, tady se taky rodit nemůžou. Takže to je další možnost. A ještě je tu asi čtvrtá, jestli dobře počítám, záležitost. A to, že pokud je ten povrch, na kterém se mají potenciálně zrodit, průhledný, tak to taky nemůžou. Takže se nemůžou rodit na skle, na ledu, na vodě, jo, a dalších průhledných blocích. Takže to je další varianta, jak zamezit jejich vznikání. No, takže to jsme si ukázali, že tady se rodit nemůžou, protože to je poloviční blok připojený, tady je to vidět na té kostce zase, že je připojený do dolní poloviny, takže celá tahle ta plocha, na ní se rodit nemohou. Tady taky ne, tenhle tam totiž se teleportoval, to si k tomu ještě dojdeme, ten se tam nezrodil, ten by měl být načatý na jednu ránu, protože spadl zhora a pak se teleportoval, nezrodil se tady, kdyby se tady zrodil, tak má plnou a nezabil by ho takhle jedním úderem. Má plný život. To, že jsem ho zabil na jednu kostku, znamená, že spadl zhora původně. Takže tady se nikde rodit nemůžou. Tady opatroníž taky ne, jednak protože je to osvětlené a za druhé, že to má výšku nižší, menší než 3, takže tam se nevejdou. Tady na té cestě tady taky se nikde zrodit nemohou. Ani na té spodní, protože to je taky z těch spodních kostek postavená. Tady ten okruh si pak ještě vysvětlíme, to je jenom vyznačená nějaká záležitost. A jak je to uděláno zde? První věc byla, že jsem chtěl vymyslet ty jednotlivá patra, protože to se dá stavět na sebe, stohovat další patra a další, podle toho, jak hustě potřebujete, aby padaly. Tak vymyslet to patro tak, aby vlastně to horní patro vůči tomu spodnímu zajišťovalo, že tam nebudou nikde prostory vyšší než 3, nebo vyšší než 2,5, 3 a víc. Takže z toho pak vyplynulo, když se podíváte, tady se zrodí Enderman, na této ploše bude stát. Tak, a ta plocha má výšku 3, 1, 2, 3 kostky. Jo, 3,5 dokonce, tady je jenom
half block. To je další věc ještě, že jsem se snažil pokud možno v maximální možné míře využít ty půl bloky. To proto, že je to šetrnější. Ze tří normálních bloků vyrobíte 6 polovičních bloků, takže vlastně ušetříte, jo, jako by kdyby to bylo z celých kostek, tak jich potřebuji dvakrát tolik, než je těch půl bloků. Takže tam, kde to šlo, tam jsem se snažil dávat půl bloky. Takže tady je prostor na 3 a víc, 3,5 konkrétně výšku. Čili tady se zrodit můžou. Ale potřeboval jsem, aby například se nemohli zrodit, aby stáli na tom, na tom pístu. Tudíž jsem potřeboval, když se podíváte, prostor mezi těmi písty je zase 3 bloky, takže tady by se vešly. Takže jsem zvolil takové řešení, kdy tady z těchto snímačů jde ten redstone vlastně na half blocích takovýmto způsobem, čímž napájí ty pod sebou ty písty a zároveň to vlastně přerušuje tu mezeru ve výšce, teda už teď zbyde tu mezera jenom myslím 2,5, takže tady už se zase nemůžou rodit, takže mám zajištěno, že tady nikde se nezrodí endermení. Tady je poslední patro, takže tady je pak ještě krycí jenom ze dřeva věc, která je tu jakoby kvůli právě tomu, aby se nerodili tady na těch redstoneových půlblocích. Normálně by tam bylo další patro, které by zas vlastně těmi svými písty přerušilo tu mezeru 3 a zas by tu nemohly být. Čili to je jedna strana, která je. Pak jsou tady tyhle kostky, kde jsou připojené ty detekční vlákna. Na nich by se taky mohly rodit, protože to jsou celé kostky, takže ty mají na hlavě každá čepičku z půl bloku a tím pádem zase je to ta poloviční výška, ve které oni se rodit nemůžou. Tady tyhle bloky jsou zase poloviční ze spoda, takže taky tady nemohou. A tady je to vlastně zrcadlově to tež, co tam na té straně, takže zase pomocí těch redstoneů přerušuju tu mezeru 3 blokovou a tady nemůžou. A tady z této strany je obslužný sloup, po kterém se hodí nahoru a ze kterého se to všechno staví. Začínáte tak, že si postavíte 42 kostek výšku od té dopadové plochy, na které oni mají dopadat. To je přesně ta výška, po kterém, když spadnou, tak jim zůstane jedno srdíčko. Tady mám vyznačenou tím pískovcem, který má ksicht creepera. To je ta výška z téhle kostky, když by skočili, tak to je přesně ta výška, ze které se nezabijou a zbyde jim půl srdíčka. To znamená, že v této výšce taky zároveň končí ty liány. Jo, to je stejná výška. Je to výška, ve které jsou ty tlačítka, to znamená, oni jsou ve stejné výšce, jako je ta kostka. Takže vršek té kostky je vlastně tady ta hrana, kde končí liány. Takže nejdřív se postavíte 42 kostek, uděláte si tu z půl bloku takové vlastně, abyste mohli z toho žebříku vystupovat a nastupovat. To jsem zjistil, dvě smrti mě stálo to, že na žebřík odsud nejde nijak nastoupit, pokud tu nemáte pomocnou právě plošinku. Ty plošinky jsou opět připojené k dolní části kostky, takže to je zase ta poloviční výška, ve které oni se rodit nemůžou. Jsou tady udělané na obě strany, aby se tu dalo vystoupit a začít stavět. No a postaví se teda dvě na výšku 2 jsou ty liány, to psí víno, pod tím jsou tlačítka, aby zabránili tomu, že ty liány budou růst dále. Ten enderman jak padá, tak se zachytí na té liáně a pomalu po ní klesá a vlastně odsaď zase začne padat. To je přesně ta hranice. Kdyby ta liána rostla dolů, kdyby tu nebylo to tlačítko, tak některé byly by různě dlouhé a enderman by padal z nižší výšky. Až vlastně z konce té liány by se začal počítat ten pád a tím pádem by se nezabil správně nebo nezranil správně. Tak. No a postavíte si tady tu brzdící vlastně záležitost a hned z hora té liány je první plocha, ze které můžou padat. Z té, když padnou, tak vlastně ty dvě kostky to ještě zabrzdí a pak začnou padat definitivně tam u těch tlačítek. A výška 3, 1, 2, 3 a půl, ale to už je jedno. Výška 3 je výška endermana. Takže máte máte několik možností, v jaké výšce umístit ty písty. Můžete ho šťouchat do noh, do hrudi nebo do hlavy, podle toho, jak vysoko dáte ty písty. A k tomu je to detekční vlákno mezi dvěmi
dvěmi těmi oky nataženo, tady je vidět. A to taky můžete ho dát zase do těch třech možných výšek. V závislosti na tom musí být ale jinde než písty, protože když ho dáte před ty písty, tak ty písty ho to vlákno strhnou, jakmile do něj se vysunou. Takže je tam, já nevím, šest kombinací nebo kolik, jak můžete tyhle dvě vlastně řady osadit. Můžete dát písty k nohám, vlákno na hrudník, nebo písty k nohám, vlákno na hlavu a tak dále, všechny možné kombinace. Já jsem zvolil tuto právě, že to dobře vychází potom, že když to stavíte nad sebe, tak díky tady tomu rozvedení redstoneu se dobře přeruší ta tří kostková mezera. Další zjištění, které jsem zjistil, je, že když, teď se dívám, mám to tak, ano, když, nemám, počkat, tady to není, je to dobře, je to dobře. Původně jsem měl tu kostku tady, o jedno víc vepředu. Takže vlákno jakoby začínalo hned zde a tady ty kostky taky byly o jedno blíž, byly hned tady. Což funguje v pořádku, ale jakmile se Enderman zjeví úplně tady na tom kraji, právě tady se zjevil na tom krajičku, tak měl hlavu jakoby v tom samotném oku a ono to nesepnulo. Takže jsem je musel posunout všechny o jedno ještě dál, aby Enderman se mohl zrodit maximálně zde a to už je normálně v tom vlákně a je detekovaný správně. No a třetí poznatek je ten, že když se použijí nelepivé písty, obyčejné dřevěné, tak tam právě dochází k tomu, to už jsem zmiňoval i v pasti na nebo farmě na Blazy, že se stane, že prostě ten píst projde skrz toho moba, skrz tu potvoru a ta nezhodí, ale ona má hlavu, prostě je uvnitř toho pístu jakoby. To se stává s těmi dřevěnými, museli by asi se použít tedy lepivé písty a dát na konce, asi bych dal na konce skla, které nedusí ty potvory, v případě, že to nějak zablbne a ty by je zhazovali dolů asi spolehlivěji. No a řešení tady tohodle, že teda, je to někdy nezhodí a pak se stane to, že ten vlastně to vlákno toho moba detekuje, takže ty písty se vysunou, ale ten mob tam zůstane, nezhodí ho to, pořád je vlastně na tom vlákně a ty písty zůstanou trvale vysunuté, protože to vlákno detekuje, že tam ten mob je. A tak dlouho, až se třeba pohne a pak spadne, nebo nakonec despawne, že jo, zmizí, a pak teprve se ty písty zasunou. Po dobu, kdy jsou vysunuté, tak je vlastně blokována celý ten jeden rodící pás je mimo provoz po tu dobu, takže to dost snižuje efektivitu. Takže řešením je zapojit to tak, aby to opakovaně, když přijde ten signál z toho vlákna, tak ty písty prostě opakovaně se vysouvají a zasouvají tak dlouho, dokud tam ten signál je. Dívejte, podaří se mi to, aniž by mě to chodilo, nepodaří. Nějak tak. Tím je zajištěno, že když se náhodou ten prevít zablokuje v té hlavě pístu, tak ono to jezdí a na podruhé už ho to zhodí, takže se to opraví. No a k tomu slouží právě toto zapojení, jinak zase, jak vidíte tady, to jsou ty kostky, na které jsou připojené ty oka, takže zase jsou na nich půlbloky, zároveň to jsou vystupovací ze žebříku půlbloky, aby se na nich nemohli rodit potvoráci. No a tady je zapojení, kterým se řeší to neustále vysouvání. Tady je tedy ten detektor. Ta kostka se nabije, jakmile se sepne to vlákno. A je tu komparátor. A je zapnutý v režii. To jsem nechtěl. Druhý knoflík jsem chtěl použít. Takže kde to jsem? Jo. Šup. Dám ho tam zpět. Takto. Komparátor, který je zaplý v režimu odčítání. On má dva režimy. Buď svítí, nebo nesvítí ten přední. To přední světýlko. V odčítacím režimu dělá to, že signál, který do něj přichází, to znamená signál tady z té kostky, která se stane nabitou naplno, čili síla 15 signálu, tak od něj odčítá signál, který přichází z boku. A tady dojde k tomu, že teda objeví se tu signál, tady není žádný signál, tady je nula, takže plný signál minus nula je zase plný signál, pokračuje to tady. Tady to jde dokola vlastně, zároveň to jde k těm pístům, které to vysune, jakmile se sepne tento vlákno. Ale zároveň to vede tady, kde je repeater, který ten signál zesílí na
plných 15, tady to klesne na 14, takže řekněme, zbyde signál 1 tady, který už nedosáhne k těm pístům, takže se to zase zasune. Jo, ten repeater to spožďuje, není, má spoždění 1, není nastavený na žádné vyšší, ale to stačí. Takže vlastně písty se vysunou, po chvilince dojde k tomu, že tu dorazí ten signál k tomu komparátoru, což působí, že komparátor to odečte a tady je už 0, což se písty zase zasunou. A v podstatě, jakmile je tu zase 0 z toho, nebo 1 z toho komparátoru, tak to nedosáhne k tomu repeateru, takže tady přijde 0 nakonec, čímž to zase se odečte 0, to znamená, že tady se zase objeví plný signál, zase se písty vysunou, čili dokud je tady 15, tak tady v tom okruhu dochází k tomu, že se neustále zapíná a vypíná výstup dále. Snad jsem to vysvětlil, pokud to není jasné, klidně se zeptejte, vysvětlím to znova. No a díky tomu, že teda tady vznikly takovéto plošiny, které dělají tady tu věc, že dělají spínaný ten signál, přerušovaný, tak zase mezi nimi bylo příliš velký prostor a mohli by se na nich rodit endermeni. Takže je tu zase taková vlastně přerušovací plošina, která to kryje, aby tady nebyla výška 3, ale je tu maximálně, myslím, 2 nebo 2,5. Takže to je celé zapojení této pasti. Zatím v této formě to jsou vlastně jenom 4 ty plošiny a dá se stavět výš a výš, protože je jedno, z jaké výšky padají. Tady díky těm liánám se jich pád vždycky zresetuje a všichni padají teoreticky z této výšky 42 kostek. Takže já když teď ustoupím, abych jim dal šanci se tam rodit, tak to můžete vidět v akci. Chvilku počkáme a mělo by to začít. Nevím, jak daleko musí být, 24 kostek daleko. V okolí 24 kostek od hráče se narodí mobové. Myslím, že už to bude dostatek. Nejsou tam žádné světla, jak vidíte, protože by vlastně způsobovali, že by na těch osvětlených se nerodili. Uvidíme, jestli tam nějaký se zasekne, aby bylo vidět, jak to se vícekrát vysune. Ten teď vidíte. Ten tam nechtěl jeden z nich spadnout, takže několikrát ho bylo třeba šťouchnout. No a padají. Zatím, ku podivu, není třeba žádné po cestě jakoby stavět nějaký komín, rukáv, který by je držel v tom pádu přesně. Zatím, pokud jsem viděl, tak všichni spadnou a trefí se opravdu do té díry sběrné. Jinak sběrná díra zase využívá toho, že je tam kolem ta věc, která je, jo, ta díra je nižší než ti endermeni, takže oni zůstanou lapení v té díře. No ale tady, jak vidíte, co se stane, tak občas se teleportnou. Oni spadnou do té díry, ale nevím, nudí se tam v té díře, nebo nevím co, a teleportnou se mimo. Tomu bohužel jednoduše zabránit nelze. Pro teleportování neplatí ty pravidla, jakože se třeba můžou, klidně se teleportují na půl bloky v té špatné výšce, jakoby v té dolní výšce, což tam se zrodit nemůžou, ale mohou se na takovou kostku teleportovat, to je v pohodě. Ale aspoň se nemůžou teleportovat sem, do té místnosti vlastně, kde chodí hráč, protože ta je příliš malá, že jo, tady se nevejdou, ta má jenom výšku 2. Takže tady máte jistotu, že se vám neteleportnou mimo tu díru. Takže tu v klidu můžete potom valit a prostě nehrozí, že by se vám dostali dozad nějakým, jo, teď jsem si rozbil, že by se dostali dozad teleportem a šli by po vás. Takže tohle je easy, no ale teleportují se na střechu potom, jo, a z té střechy můžou chodit dál, nebo se teleportují na tu cestu, tak cestu jsem taky ještě zakryl, aby tam byla výška 2,5, aby se na ní teleportovat nemohli. Teoreticky později to člověk postaví, že to je tunel celý vlastně, není to cesta takhle ve vzduchu, ale je to tunel ve vzduchu a ještě tam třeba jezdí vláček, aby se člověk rychleji dostal k tomu, jo, od portálu k tomuhle. A právě tady oni se můžou teleportovat do vzdálenosti 32 kostek. Takže to je tady vyznačený ten obrovský čtverec, to je plocha, kde se vám z tohohle sběrné díry mohou teleportovat, plocha, kterou musíte nějak hlídat, pokud vám to vadí. Jednou z možností je rozlít všude vodu. Endermeni nesnáší vodu, takže jakmile se do ní teleportnou, tak
tyhle ti endermani, protože už mají jenom půl srdíčka, tak jakmile se portnou do vody, tak okamžitě zemřou, protože už jim ta voda je poškodí a jakékoliv poškození už je zabíjí, protože už jsou na posledním půl srdíčku života. Takže tím máte pak jistotu, že se vám tu nikde nebloumají prostě endermani po baráku, kteří se teleportli z té díry. Ale je to hrozná pakárna tady všude rozlívat vodu a navíc stejně nepovedlo se mi v podstatě vymyslet systém, který by to zakryl perfektně. Tady, aby ta voda netekla dovnitř, tak tady musíte dát nějaké kostky, které ji vlastně oddělí tu vodu a zase na těch kostkách už se můžou teleportovat. Na těch kostkách tu vodu neudržíte. Takže jako, nebo by tu šlo vystavět celý teda vysoký rukáv až asi nahoru, aby se nemohli, nebo aspoň 32 kostek vysoký, aby se na horní hranu toho rukávu nemohli teleportnout a tady rozlít vodu ve zbytku po střeše, něco takového. Ale jako rozlívat vodu v situaci, kdy hrozí, že mi ta voda vlastně smete dolů zase do prázdnoty a podobně, to jako kašlu na to. No a co, že mi chodí po baráku pár endermenů, oni tam chvíli chodí, pak se zase despawnou a zmizí. Myslím si, že na efektivitu té pasti, na výkonnost tady toho, této XP farmy, to nemá až tak podstatný vliv, takže jsem to prostě neřešil. Akorát jsem si udělal strop tak nízko, aby nemohli sem do té místnosti, kde je budu sbírat. A toť vše. Takže to je v podstatě definitivní verze farmy, pokud vím, odladil jsem všechny chyby, které jsem objevil na té své vlastní farmě, a tahle je taková nejjednodušší, elegantní, s minimem spotřeby materiálu. Takže tady máte, můžete si ji postavit. Tady z tohohle pohledu si myslím, že si dokážete odpočítat všechny velikosti a vzdálenosti, kdybyste potřebovali, a základní vzdálenost je 42 kostek od podlahy, na kterou budou dopadat, je ta výška, ze které musí padat. Takže se mějte.